když se Jaroušek Hanslík rozhodoval, jestli mají skutečně na školu, anebo prostě využít té nabídky, aby šel rovnou novinářského divadla, a radil se a všichni ti adepti toho herce říkali, já bych šel novinářský. A tam mu ještě ti z vinohrad říkali, je pravda, že tady byste se naučili teorii, ale jenom z knih, kdežto tam jsou lidé, kteří u divadla tu historii divadla přímo tvořili. Jenom mít otevřené uši a oči. A tak se Jaroušek Hanslík rozhodl a šel do toho vinohradského divadla, dával si pozor, jenomže tam přišel trošku pozdě. Když už jsem s tou pamětí to nebylo, tak se na pořád. Tak jednou byl ráno, jak se chodí do rekvizitárny, v rekvizitárně, a tam seděl Ilja Prachař a dělal si pomeranč na takovou tu, na toho lotosa ano. Takovýho. Tak si to řezal a přiběh tam Zdeněk Řehoř a povídá, prosím vás, nemá někdo ten, to, já tam mám taxík dole, a co nemá, no, ten, tohle, mám tam taxík, aby, co, ale co tam nemá, no, venku prší, dešní. Prachař povídá, Hanslíku, uši a oči otevřený, v tom přišel Bláha a povídá, já jsem měl kamaráda, kterého jsem neviděl 20 let, tak jsem neviděl, odstěhoval se někam, nebo se s ním něco stalo, nebo tohle. A já to říkám jinak. My jsme šli s manželkou v sobotu, tam, jak se chodí hodně do hospody, ale do hospody, ne. Tam, jak jsou ty zvířata, do zoologický zahrady, ale ne, jak mají ty dlouhé krky, oni mají na safari, ale plavou po vodě, labutě, tady kousek do průhonic, v průhonicích jsme byli, no. A oni mají, no a co, on pán? No, nebyla to špatná neděle. Já ta moučka povídá, no, ale nesmějte se, já jsem taky, o čem jsi to mluvil? Jsme šli na tohleto, já v tom vstoupil Ilja Racek, takový je mírně, je to japa, udělejte mi kafe. Ale odkud pak jdeme, mon pán? Nejradši bych si nafackoval. Řekl jsem si půl rovnou, vyspím se jednou a teď jsem potkal toho, jak tady, no, vždycky dole. A on, že jde tam, jak, no, co tam je. A Prachař učí oši otevřený. No, páno, a co jsem, a co vám to povídám, udělí mě dvojitý kafe. A mezi tím, tam strašná vřava a moučka povídá, tady není možný přemýšlet, já si jdu ven vzpomenout. A vyšel ven a Prachař povídá, oči a uši otevřený Hanslíku a dloupal toho lotosa a pomeranč hodil do koše. A Hanslík povídá, tady nebudu! A vyšel ven a tam stál schovaný moučka mezi skříněma a pán Hanslíku, počím, nevíš, na co jsem si šel vzpomenout.